Dobrý den, tady je Adrian z Meteo Insight a společně se podíváme na to, jak nahrát vlastní klimatická data do výpočetního programu fotovoltaika od docenta Svobody. Spustíte program a po načtení uživatelského rozhraní klikněte na tlačítko Vybrat referenční klimatický rok z katalogu hodinových dat. Otevře se nám katalog klimatických dat, ve kterém máme základní klimatická data. Tyto data jsou pouze pro krajská města a byla vytvořena v roce 2012. A protože si nejsme jistí přesnosti zastaralých klimatických dat ze vzdálených meteostanic, potřebujeme do výpočtu nahrát klimatická data od Meteo Insight. Protože tyto data jsou aktuální a získali jsme po přesnou polohu objektu z družicových měření. Pojďme si ukázat, jak na to. Klikněte na tlačítko Přidat a vyberte data z adresáře ve vašem počítači. Například mně se data z e-mailu stáhly do adresáře Stažené soubory. Vyberte soubor, který chcete do programu nahrát a klikněte na tlačítko Otevřít. Data se nám nahrají do katalogu klimatických dat a proto, abychom je mohli použít, potřebujeme je ještě do katalogu uložit. A to kliknutím na tlačítko Uložit. Teď zbývá jenom vybrat data ze seznamu a nahrát je do výpočtu kliknutím na tlačítko Použít. A máte to. Nebylo to složité, že? Jestli však k tomu máte jakýkoliv dotaz, napište mi nebo zavolejte. Kontakt najdete na našem webu www.meteoinsight.com. Na našem webu si taky můžete zdarma stáhnout klimadata do fotovoltaiky a vyzkoušet si to na nich. Držím vám palce a pokud potřebujete nahrát klimadata do jiného výpočetního programu, pusťte si další naše videonávody. Hezký den.